je to ještě paradoxně stavba, která byla první zprovozněnou stavbou celého tunelového this komplexu. This one is bullshit, sir. Because this guy corrupt all the Prague. For sure. Yeah. I know about this. How do you know? The people try to be the serious, but it is not serious. How do you know this that? This is about I know about this. Janáček, this Rittig and this. This is confused, right? No, you play gay guy who is a I'm not a gay guy, right? I'm not a gay, actually. Yeah, so you mouth on, you mouth. Vy jste nějaký horlazec, že jo? Vy jste nějaký horlazec, že jo? Ale první věc... Why do you speak in English if you know so well Czech? I mean, this is... Neskoušujte mě nějak z toho. Tohle to říkám Čechům, všem, kteří jsou. Já nevím, co to je za to vizi. Vy chcete být slavný zase. Já vůbec, já to vám, já seru. Mně se akorát jedna věc, že někdo se sype někdo tam a peníze tam, ale ty peníze, které mají být tam, kde mají být, nejsou. A co potom a kde jsou ty peníze? Ukažte konkrétní věc. Tohle je přesně ono. Ukažte konkrétní věc. Nic nám nemůžete dokázat, ale já vám můžu říct stejnou funkcí, já vám můžu říct, vy jste strašidelný zloděj. Ale já neobhajuju sám sebe. Vy jste strašidelný zloděj a vy musíte položit nutně otázku, a jak to víte? Co jste ukradl? Jste chytrý člověk. Já jsem určitě chytrý člověk, ale já mám pocit, že... Ale já mám pocit... Ne. Ale ještě se mi zdá, že jste nebetyčný pokrytec, protože vy někoho obviníte bez důkazů a pak... A takhle funguje celá Česká republika, že jo? Takhle no, pak... bez důkazů nám nic nedokážete, že jo? Akorát Janečka třeba dokázali, jemu dokázali, akorát jeho zavřeli kvůli tomu, ale... Ano. Ale Janečka, jo, ale tomu se všichni smějou, ale jestli to je nová, tak já nechci být nějak slavný, nemusíte mě brát do toho telefonu, ale... Mně záleží na tom, že tohle je pro mě, já žil dlouho v cizině, a tohle jste lidi, který ještě mě... Mě to úplně sere, jako. Sere mě tohle stalo. Oni vás obviní, ty lidi. Sere mě tohle stalo, ale mě nezáleží, kdo mě obviní. Stejně jako obviňujete jasně, mě. Ne. Čili vy obviňovat můžete, vy jste třetí probuzený po Budhově a Ježíše Kristu, dobrý den. A já obviňovat nemůžu, bez důkazu. Ale já to nedělám, já vám jenom chci říct. To jsou fakta, které lidi, to je jako za soudruha Jakeše, za soudruha Jakeše a nikdo na nikoho nemůže. Tak já vám řeknu, jaký jsou fakta. Chcete je znát? Jo, diskusi tady vedeme. To máte nahrany, to je nám jasný, že vše. Jasně. 2002, já jsem se stal primátorem tohoto města. Wow. Město mělo 30-miliardový dluh. 30 miliard dluhů, to jsou fakta. A dalších 30 miliard povodňové škody, které... Povodeň se odehrála 4 měsíce předtím, než já jsem dostal primátorský řetěz. Když jsem odcházel, vážený pane, z funkce, tak Praha měla zaplacené dluhy, měla odstraněné povodňové škody... Vy tomu sám věříte, tomu, co říkáte? No to je realita, to jsou fakta, to jsou ta fakta. Já to nemusím věřit, to je prostě realita, to je skutečnost. Ale to jsou fakta, které si každý dobrý, člověk, který i třeba dobrý sportovec, si to ale umí sám. Jak můžete rozpočet? Sám krásně si připraví, aby to všechno mohl obhájit. To znamená, že já, co říkám teď, rozpočty to znamená samozřejmě, že ty, já obvinuju člověka, který je absolutně křišťálově čistý, že jo? Ale to je shit. Rozpočet to je shit, pánové a dámy, to je shit. Dobrý. Rozpočet a pane hlavního města Prahy je auditován. Jste dobrý sportovec, ale sáhněte si sám na svoje... Ale vy si sáhněte sám na svý srdce. Já nepotřebuji nic. Já nepotřebuji nic. Takovouhle neférovou, já nechci teď nějak proslavit. Neseriózní levárnu děláte. Lidem, který tady věří... Vy jim chcete říct svůj názor a chcete být slavnej. Teď jste jim řekl svůj názor. Ale možná... Jako jste vy. Mně je zase špatně z lidí jako jste vy. Vy jste byl můj psychiatr a opojnáře. A z Karmala, dobrý den. A vy jste mi tam nechal jenom týden. A pak jste mi vyfravoval, že jsem úplně v pohodě. Děkuji vám moc. Můžu vyslat, ale moje máma žije tady a jí vojbá celý ten stát. That's it, motherfucker. Decit. A neskouší na mě žádný sračky. Ty na mě neskoušej žádný sračky. Nebo co, že to máš bodyguard, nebo co? Vůbec jako? Ne.
Já se tě vůbec... Ty lžeš mi do očí. V čom? No ve všem, co říkáš, já ti říkám, tak argumentuj. Argumentuj. A ty neargumentuješ a obvinuješ. Tak kdo z nás dvou lže? Já nebo ty? Já ti dávám argumenty, které jsou faktem. Jsou fakt... Za koule, ty vole, vyhodně bych chtěl někam do vzduchu, ty vole. Takovýhle zmrdy, jako seš ty. Nemáš na to ani odhlavu, vy. Ne, víš proč? Já jsem se něco někdy prosil, jako. Takovýhle zmrdy v České republice, který skurvili celou republiku, aha, tak takovýhle zmrdy, jako seš ty. Je mi tě líto. Který má milion, samozřejmě si skoupil. Samozřejmě si skoupil, co by si chtěl si koupit, jo. Ale takovýhle zmrdy, jako seš ty. Motherfucker, teď bych tě praštil. Co se s tebe vemu, ty vole? Co si s tebe vemu? Nějakého horolezce, nějakou kampo nebo co jako? Hovno! Hovno, motherfucker. Jo, já jsem trapnej. Ty jsi trapnej. Ty tady mluvíš klidem, jestli tady v nějaký televizi, tady mluvíš klidem a tady vyprávíš nějaký story. Nějaký tvoje story. Ty tady vyprávíš nějaký story, ale to story je nějaký soudruhu. Nějaký story je u hovně. Tykáš mi, nepředstavíš se. Neargumentuješ. To ještě. Jestli to bude někdo v televizi, tak tohle to zmrda. A se podívají všechny ty lidi, buď mě odsouděj, řeknou zase xenofobové, řeknou nějaký madofake. Já jsem Čech. Jak se jmenujete? Já nebudu říkat své jméno. Já jsem Čech, ale že jsem dlouho v cizině. Ale tohle to, co vidím tady, co se tady děje, to je sračka. A co tady vypráví nějaký pan PM, který už má dávno na kufruváno. Kerej, dneska zase bude vám mlejt a obyčejný lidi bude vybírat do prachy. Tak to je na hovno. Přátelé, jestli tohle stojí o něčem, tak má to být po lidech. Jste hrdina. Aspoň už mě vykáte, to jsem fakt rád, jste si mi ani nepředstavil. Je mi vás líto taky ještě navíc. Jo? Pane, člověk, který umí jenom nadávat, obviňovat. Ne,